komplexní MMA zápasník. Steven má ještě jednu motivaci, protože má na cestě druhýho kuka, tak si myslím, že bych chtěl dát asi i dárek nenarozenému dítěti zatím do vínku. Pamatuju si vlastně, když zaskakoval na Street Fighteru proti, to byl... Talafous? Jo, proti Talafousovi a překvapil všechny. Pamatuju do dneška na ten okamžik. On ho tam zničil. Zničil, slova zničil. A teď zpět. Na pasu. A na to. Pětikové souboj. Hezký, hezký. A jdeme na to. No. Kde by měl mít Steven výhodu? Výhodu by měl mít, ale teda musím říct, že jsem ještě snad nikdy neviděl, že by dal naskočený takedown a z toho dal takedown a spadli. Možná taktika? Každopádně teď ví, že má před sebou 5-5, nemusí se nikam hnát. Tady si myslím, že na to i rozhodčí bylo přihlížet na tu aktivitu, že prostě ví, že tam je těch 5-5, takže mu to hned nepostaví, že si fakt může tu pozici stabilizovat a jenom oťukávat. Zároveň relativně aktivní ze spoda je fronta. Vlastně jako jediný, na co se člověk musí dát bacha takhle v dvojím zápase, že to jenom kontroluje, říká si jo, mám to, ale pak ve finále ten zespoň je víc aktivnější, ty se soustředíš na tu kontrolu a pak inkasuješ a to kolo jde za ním. No. Aj, tam byla hlavička od Stevena. A řekli si v pohodě, jedeme dál. Vlastně ten zápasník může ze spoda hlavou tlačit, ale nesmí tam být úder. Nesmí tam být úder. A kdo někdy se takhle s někým odchoval, třeba i ze strany venku, tak ví, jak je to strašně nepřímý, ta hlava vlastně do té brady a do toho krku. No, pokud trefíš svoji hlavu do jeho nosu, tak ty ve moho můžeš klidně i zlomit bez problémů čelem. Nebo hned se může otevřít. A jdeme to zvednout. Ne, něco s bokem. To zase ta hlavička. No, myslím, že iPod to byl, nebo dvakrát hlavička asi, no. A bodulu. Já mám takový dojem, že bodulu. No, jde to bodulu, no. A asi nebudu, ale já teď nevím, jak jsou pravidla, to bys mohl říct ty, jestli se bude pokračovat ve postoji. Ale já jako vůbec nevím, někdo to vrací na zem, dá jenom minus bod, ale tak tady, co jsem si teď všimnul, tak nešel minus bod, ale dá to nahoru. Což si myslím, že je mnohem lepší pro Františka, i když zase lepší, ale zase s tou dole. Myslím si, že to jako je mnohem větší výhra, než dát jenom bodulu a vrátit to do té pozice, že jo? Navíc Steven se teď bude muset dávat velký pozor na tu hlavu. To je určitě, no. Protože... Může dávat příklepy ramenem, ale no. Tou hlavou ne, no. Protože vlastně na to hodně upozornil hned těch úvodů a... Teď už by to byl určitě minus bod. Teď už by to byl bod do určitě. Postavení možná. Nejspíš. Zase. Zase. Ale tohle bylo spíš neúmyslně teda. No to... Tohle nebyl úmysl. Taky mi to nepřišlo, že by to bylo nějak zásadní. No, tak se podívej na Františka, tak... Úmysl to nebyl, ale trefený to byl dobře. Na tohle... Byl to úmysl. No. Nevím, nebo takhle, nebyl to úmysl. Nějaký reflex, ale tohle může hodně jako ovlivnit zápas. Tohle není dobrý. Bejt jako otevřený hned takhle ze začátku. Po faulu. Asi se čeká na doktora, no. No. Jako kat tam je, ale... Tohle není dobrý. Tohle jako... Jako kdyby nám takhle skončil titulový zápas, tak to je. Vypadá to ale, že se bude pokračovat. No. Steven ale určitě nemůže, pokud se půjde znova na zem, nemůže udělat znova to samý, protože v tu chvíli by byl konec na diskvalifikaci už. Tam už si myslím, že by ten druhý bodul ani nešel. Že by to hlavní ukončil. Teď. No, tak takovouhle situaci jsem dlouho nezažil. Hele, je to jasný, že prostě nikdo nechce, aby ti ukončil se titulák tady tím způsobem. A jak se říká, je to MMA, může se stát cokoliv. Může se stát cokoliv. Tak teď se stalo.
On ten kat není tak strašný. To ne, tam jde spíš o tu strašnou jakoby pak nevýhodu. Nevýhodu. On se bude otvírat, to je prostě pět kol před tebou, ale jako... To je snad nemožný, aby ten kat udržel v takovýhle jako velikosti. No, asi se bude pokračovat. Vypadá to, že se bude pokračovat, ale Frantovi se nechce. No, já se mu nedivím, tak víš, že prostě ten Steven hodí, bude na ní dávat jenom příklepy. Steven dostává vlastně už třetí šanci. A stejný takedown, po třetí stejný takedown, po třetí. Nevím, že ten Franta to znova udělal, už takhle dvakrát přesně spadnul, že dal kop, ještě v tom prvním vlastně dal naskočený koleno. No a já jsem zvědavý, co Steven udělal s tou hlavou. No a teď, hele, teď tam budou prostě ty údery do toho katu hrát velkou roli. Já vím, ale on zase jede hlavou napřed, že zase tam si dělá pozici tou hlavou, bez úderů. Musí se na to dát bacha. Protože jestli by za to byl napomenutý znova, tak to už je na diskvalifikaci. Já si myslím, že další napomínání už by nebylo, byť jako to druhý ještě tam je. Mm-hmm. Ale já si myslím, že po tom, co se teď stalo, tak pokud udělá Steven ještě jednou hlavu, tak je konec. Tak je konec. No, že prohraje na diskvalifikaci. Myslím si to taky, no. Když to vezmeš kolem a kolem, tak jsme furt první kolem. No. Zatím tam teda nechodí žádný hrozný lokty, aby se ten kat zvětšil. Zase tam skočil trošku tou hlavou na před Steven. No. Teď loket na krk. Na krk, no. Příjemnej. No. Nechceš. No to... Měl bys je na tu hlavu dát fakt bacha. Ale těžko se to řekne, no. Samozřejmě. Jak jsi říkal, jako když máš něco tisíckrát naučený. Tak pak tak... těžký najednou to dělat jinak ještě v zápasu. Kde vlastně jdeš většinou na řeč těla, prostě co tvoje tělo má naučený, tak to jde automaticky. Tak, tak. Navíc ještě doma, no. Jako jsem zvědavý, jestli tohle kolo bude třeba remíza, nebo... Vůbec ne. Že jako vyhrává, ale má tam ten minus bod, no. Takže to bude 9-9, to bude remíza, no. Pokud se teda samozřejmě ještě v té půl minutě něco nestane. No, to by se muselo být před ukončením těsně, aby to bylo... Kdyby to bylo dominantní kolo, ale to, zatím to vypadá, že to pojede na jistotu. Takže jistý on si dává pozor, hodně velký pozor. Tak ví, že ještě jedna hlava. Hezký loket. Jako věřím, že ty situace, co se tady řešila, se muselo hodně udělat špatně, že se jako musel bát, že se to ukončí. No jako, když vezme, že skončil ten jejich první zájemný souboj. No. Ještě doma hlavně o titul. No. Druhé kolo. První se nám natáhlo na nějakých 13 minut. No, rekordní. Já se říct. Já. Oh. To bylo těsné. To bylo těsné. Tak to, kde to hodí? Pranta je. No, přes podé desky. Hezky, ale otáčí to, hezky to přetočil. No, ty bude Franta, ten bude chtít házet. No, pokus o gelatinu. Jsem zvědavý. Já si myslím, že to není úplně dobře. Ale já si myslím, že na začátku určitě druhého kola, když si první vyhrál na body, to není dobrá strategie, to takhle zkusit risknout za cenu, že ztratíš pozici a už se třeba nezvedneš. A hlavně můžeš zatavit tu ruku, že? No to každopádně, zatavit ruku, ale hlavně už se nezvednou celých 5 minut. A není to chycený dobře. Tady tak jak na to teď koukáme, si nemyslím, že to je něco, no, z čeho by se neměl Franta dostat. Už to pustil. Teď to zkouší znova. Ne. Nemyslím si, že tohle je na zaškrcení teda. Je teda vidět, že do toho dává všechno podle mimiky. No, teď to možná přechytl líp. Teď to přechytl líp. Uvidíme. Ještě si tam tlačí Frantu víc. No, ale ne, je to venku. No, pozice. Pozice pro Frantu a myslím si, že levá ruka Stevena potřebuje teď trošku odpočinku. Nejspíš se přes ní nepostaví. Zbývají 3 minuty 25 vteřin, to si myslím, že si to tam ten Franta podrží. Vypadně Steven má ten povolený doping.
za jiště, protože to tady bouří. A teď by šlo to vstávání. Oklet hezky, tak uvidíme, ale ten Fanda, ten to tam, fakt to tam hezky drží. Taky tlačí tou hlavou. Ještě ruku má pod zádama. No. Teď se snažil chytit si Stevenovu ruku, nepovedlo se to. Jako bude to zajímavé, když vidíme, že oba borci se dokážou na zem udržet na zemi. Že se to klidně může rozhodnout tady tou hrou vlastně. Kdo to hodí, tak to udrží. No, teď má Underhook. Teď borci se měl potuřit stávat. Pustil. Ono zase taky člověk do toho nesmí hned druhý kolo dát 100%, když ještě tři zbývají, no. To je další věc, že vlastně pro oba je to první titulová šance, takže první zápas, který může trvat 25 minut. A myslím, že to je pro oba složitý, že si můžu třeba říkat, že budu se šetřit a přitom ten zápas může protéct mezi prsty. Tak, tak. No, každopádně Francouz teda moc šetří zatím. Ale hezky si to kontroluje ten Fronta, že ho nenechá od toho pletiva nebo přes něj nějak stát nebo se od něj odrazit, že tak ho tam tlačí hlavou dolů. Na postojáře dobrá kontrola. Jo? Jak jsi říkal, na výborného postojáře, těch boxera. Jako dobrá zem. Výborná zem. Granata ukazuje, že to jde. Chce tam jakoby nevymýšlí nic extra, ale tak ta jednoduchost je vidět, že funguje a že jako proč by tam zkoušel lézt do nějakého full mountu nebo z toho dělat nějaký nesmysly. A teď Franta ukazovala, jak schovat tu hlavu a trefit rameno. Že vlastně Stevena tam dvakrát trefil hezky ramenem a vždycky tu hlavu minul. Myslím si, že o něco podobného se právě pokoušel i Steven. Akorát obráceně. Akorát, že obráceně a jim to nevyšlo. Jim to nevyšlo vůbec. Když možná ve finále vyšlo. No, blížíme se ke konci druhého kola. Myslím si, že to je škoda, že mu ho takhle přes tu, když to řeknu, jako hloupou gelotinu odezdal, ne? Frantovi tohle stačí. Tak víš, že se nemusí nikam hrát, že to kolo je prostě jeho. Steven sice v úzovkách odpočívá, ale prohrává kolo. Poslední 10. Franta to dělá dobře, jsem tam si kopne. Tak proč by už neví, že proč tam nemá, že nemá jako, on hlavně podle něj moc dobře ví, že nesmí moc riskovat kvůli tomu katu, aby tam třeba dostal upkick nebo něco. Situace, kterou ještě oba znají. Těle těch 5 minut. No, a zase stejný takedown, ale už si to vezmeš, to už je snad po čtvrtý stejný takedown, zase Franta prostě ví, že ho bude házet, zase kopnul něco na střed nebo na hlavu a ono zase hodil. A znova netrefil hlavně Franta. No. Sice to tam jako teda škrtalo všechno možný, no, ale Stevenovi, ale netrefil. Tyhle ty věci jsou tak nevděčný, to musíš toho člověka vyloženě knockoutovat, jinak jdeš vždycky na zem. A teď uvidíme, no. Myslíš něco jako Masvidal, jo? No, přesně tak. Musíš to prostě sestřelit, nebo jsi zádama na zemi a už se nemusíš zvednout celý kolo. No a teď vidíme skvělou práci, skvělou kontrolu. Vidíme to stejný, strany. co v minulém kole, jenom obráceně. Úplně totožný, když to vezme. Opět jsou kluci na pletivu. Vlastně je na stejném místě. No. Tam hezky ten Steven drží tu ruku takhle. Jaký má za zádama, drží zároveň tu jeho pravou. Teď už se z toho dostal. Je to těžký tohle, ta situace. Víš, že jdeš o titul, víš, že nesmíš tam udělat žádnou chybu, nechceš moc riskovat. Zároveň ten kat se moc neutvírá. Zatím moc ne, no, zatím do něj moc neinkasuje. A i vzhledem na to, co vidíme, tak je možná i dobře, že se pokračuje. No. Že to lékaři nakonec pustili. Že to pustili, no. Teď to vypadá, že se možná vrátíme nahoru.
Steven se pokouší dostat se dozad, ale Fronta se postaví už. Postaví a má tam dobře tu ruku. No, tam si myslím, že Steven bude mít hroznou nevýhodu toho pletiva v té síle, protože ten Fronta vypadá fakt, že musí mít strašnou sílu. Jak jsem říkal, Fronta na tu 77 je vysoký chlap, 92 cm. Teď bylo třeba vidět, že to otočení vůbec, že to s ním ani nebylo. Steven tady je taky kus chlapa, ale Fronta je prostě vytesaný z kamene. Velký a tvrdý hlavně. Je zajímavý, jak říkal Pino, že vlastně měl jít Fojtík s Krtem o ten titul, že vlastně to je taková trojice, kde vlastně Fojtík porazil Bočáně, Bočán porazil Krta a Krt porazil Fojtíka. Hodně krvavý souboj. Přesně tak, tam to byly lokty strašný. Takový bermondský trojúhelník. A právě Matěj Fojtík je vlastně ještě ten další typ, nebo týpek, který si může říct o ten titulový zápas. Teďko dobrá kolena. On je aktuálně na misi, protože působí v armádě, takže bohužel pro něj, no. Bohužel pro něj tohle. Ale tak dělá důležitější a zásluženější věci. Přesně tak. No, hezky kolem. To si myslím, že tohle kolo muselo stát nějaký ten kyslík. A hezká obrana, ta byla. A jak jsi říkal, že Fronta má hodně síly, nebo je hodně silný, jak dokázal přetočit Stevena, tak teď ukázal Steven, že sílu má teda taky. To byl takový. Protože se dokázal spříčit a zpříjmej přesně a zvrátit to vlastně. On to musí hrát přes tu sílu toho těla, protože jako přes takovou tu tvrdost, jako takovou tu hrubou sílu si myslím, že by ho neměl šanci přetlačit, no. Ale teď jak vysproval, jak prostě zakontroloval ten takedown, toho muselo toho Frontu docela, muselo to cítit, takovýhle sprol. On se tam snaží voháčky, ale myslím si, že to dobře se brání zatím. Brání to hezky. Ani moc neinkasuje. Ale ten kat se vlastně fakt neotvírá. Neotvírá, on tam zatím nešel žádný velký loket nebo tvrdší rána, všechno jsou zatím oťukávačky. Teď se to tam snaží Steven trefovat, že to má vlastně na té dobrý straně, když to řeknu pro něj. Ale ani vlastně ty tři údery do toho místa s tím nic neudělali. Za mě dobrý rozhodnutí, jo, že se pokračuje dál. Když to takhle vidíme, že vlastně opravdu to neteče dál. Tak já jsem si nejdřív myslel, že ten kat bude, že ten kat je trošku větší. A že, nakonec, že to bude hlubší. Jo, nakonec jako průsady by bylo, kdyby se furt pokračoval, furt by to krvácelo. Tak by asi bylo evidentní, že to bylo špatný rozhodnutí, ale tím, že to vůbec neteče nic, tak... Máme hezký zápas. Hezký titulový zápas. A... Největší pravděpodobností si kluci dají po první kariéře čtvrté kolo. No a teď tam hezky propasovává tu pravačku na tu bradu, ten Steven. Fronta kroutí hlavou, že je všechno v pohodě. Jsou to zatím jenom takový... Ono z začátku kroutíš hlavou, když dostáváš jenom takovýhle příklepy, ale pak když se ty příklepy čtyři kola, tak už je to otráví. Už je to otráví, no. Hraješ, tak máš aspoň na pamatku ty zlatý kraťasy. UFC musíš nejdřív vyhrát, tam jistě zlato. No, tak tohle bylo hezké. Já je hodnější. Mimochodem, takedown bez kopu, ale s úderem. Teď se pokusil Fronta to změnit a byl tam úder. Ale Steven hezky vleze pod něj. Pod tu ruku. No, myslím si, že se nám tady z toho spíš rýsuje taktická bitva. Velká taktická bitva. Ale nemůžeme to mít za zlý kluku. Víme, že Boba umí udělat hezký zápasy, ale že prostě jde o titul, jako. Jako nechceš prohrát o titul jenom kvůli tomu, že si chtěl tady před divákama ukázat hezky naskočený koleno, jako. Ale jsou takový střelci. Jsou takový střelci. A nebo v boxu, že máš vyhraný zápas a 12. kolo ti stačí otancovat a ty se pustíš do přestřelky a chytíš KO. Tak to... Taky takový, to ukázal Apollo s tím Azuchem zrovna na oktagonu. Jo, vybodovával, pak si zatancoval a probudil se všetně. A nebo možná ještě druhý den. A ještě druhý den, no, to bylo horší, no. Je tam hrozně tenká hranice, když si člověk věří, má ten zápas, jakože jde na jeho stranu, to prostě nepřehnat, je to fakt jako... Tenká hranice. A to je ten důvod, proč máme všichni bojový sporty rádi, protože prostě... Dokud nepadne poslední úder, tak nevíš, co se může stát. Není konec, přesně. Teď konečně nějaká dominantnější pozice z tomhle zápase, full mount.
česky vítězka. Tak jsem zvědavý, jestli teď tam z toho Steven zkusí nějaký lokty, nebo jenom takhle bude oťukávat. Spíš to vypadá, že se chce odpočinout. Protože... Jako zbývají ti 3 minuty a tahle ta pozice je taková, můžeš zkusit bouchat a člověk ti může vylíst. Tak jo. Docela jednoduše, když tam něco promáhneš nebo ještě pod kontrolou. Zároveň je to pozice, za který se prostě těžko tomu rozhodčímu to zvedá. No, ale Franta to skvěle. Rozhodčí není třeba. Není třeba. To skoro vypadalo, kdyby to Steven pustil schválně. To je takový, jak jsi říkal, jsi tam chtěl v tom odpočinout a chtěl si odpočinout až tak moc, až to Franta vycítil a jenom to přetočil. Ne? Že to bylo hodně jednoduchý. No, že si tam vyloženě třeba mohl klidně vypnout, jenom se na něm lehnout, což se děje, že jo. No. Ona je to dost těžká pozice, jako lidi si myslí, že když jsi ve full mountu, takže se to ukončuje, ale tam prostě člověk musí mít zatlý kolena a stehna u něj, prostě být tam na dobrým těžišti. Ono to podle mě jako je mnohem lepší být nahoře v Algaru nebo v tom téčku, než jako v tom full mountu. Tady se to ukázalo taky, no, že to přetočilo. To těžko no, říct, na kterou stranu to půjde, jestli to zůstane. No, já jsem to chtěl říct, než se tady jako hezky to vysvětlování. Tak jsem vlastně chtěl říct, že se to stalo přesně v polovině kola. No. Takže jestli do konce kola bude nahoře Franta. Tak to bude o tom, kdo se komu víc líbí. No. Protože týden vyrušil. To mají rozhodčí, no. Ale bylo to vlastně úplně v začátku a říkám, bylo to 2:30 zhruba. Takže fakt jako v polovině kola se to přetočilo. Přesně, no. A ty tam padají lokty, takže jako... No. Je tam trošku ten Franta výraznější. Výraznější zatím, no. Ale kratší dobu furt ještě. Dává víc o sobě vědět, ještě kratší dobu, no, ale... Ale ta kontrola je výraznější a paradoxně není v tom full mountu. Tam byl pokus a nějaký armbar nasazení, ale povídal si to, no. Ale jak říkáš, je výraznější, je o něm víc vědět, jakože tam nahoře je. Jako je to tak vyrovnaný, že jako jeden bude hodně zklamaný. Pokud se samozřejmě dočkáme bodový rezultát, to ještě furt máme 6 minut. Přesně tak, no. No. Steven to teď se pokusil. A to nebylo vůbec špatný. Hezky. A jde na zem. No a tohle je velká výhoda. Možná zvrat. Velký zvrat v tomhle kole pro Steven. Teď by potřeboval trefy aspoň 5-6 nějakých větších úderů a myslím si, že to kolo půjde na jeho stranu. Vidíme, že Frantovi se to přece jenom trošku otevírá. Ale není to nic výrazného, ale i Franta se snaží vednout. Spíš myslím, že se to otevírá jenom z nějakého toho tlaku v těch pozicích, že to spíš není po úderech, protože... No, jako... Krev se tam hromadí. Sice ho hodil, ale není tam tolik té práce, no. Měl by mu v rohu říct, že musí přidat trochu víc jako tý... Tý signifikantnosti, jinak to prostě může mu to protéct. Nevyužil mnohem víc, že to mohlo ten zápas totálně otočit na jeho stranu a teď je to strašně těsný. Vůbec nevím, kdo může vyhrát. No. Tu si dal konečně poprvý pátým kole pozor, ale to koleno bylo, jak říkáš, krásný. Myslím, že všechny ty kolena Franta cítil a klobou dolů, že teda jako jede dál. Jsme říkali, opravdu ten je vytesaný z kamene tenhle ten klub. Zvedá mu to hezky ten loket. By potřeboval jít pryč nebo dát nějaký crossface. Myslím si, že tam by je prostě silnější ten Franta. No, teď si vem, pokud čtvrtý kolo vyhrál Fonda a vede na kola, tak tohle není vůbec nic pro Stevena, nic příjemného. Teď hezky, teď tam hezky bouchal. Teď by tam měl rozjet ty loty z boku, na který vlastně Fonda prohrál s tím svojtíkem, on za to. Ty loty dělají hodně. Dělají hodně, viděli jsme to vlastně i v tom kolikrát zmiňovaným zápase MMA. Éteru, Vémola Kinsovu, že ten tam, Patrik tam taky hodně házal. To byla podle mě vyloženě vítězná technika. Podle mě přesně ty lokty vyhrály Patrikovi zápas. Teď když se můžeme podívat, tak ten Fanda tam celou dobu byl tak hezky, že by tam ty lokty prostě šly sami, ale... No, přetočení a hned by měl jít pryč, hnedka pryč. No.
hezky sledovaný. A tohle... No, tohle je dobrý pro... Ne. Tanda ukazuje, že je opravdu strašně silný. Jako drží to hezky Steven. Teď to bude zase o tom, jestli se mu bude chtít stávat. Jestli na to má tu sílu. Teď si Fanda chtěl zase postěžovat na tu hlavu, ale tady to byl podle mě přirozený pohyb. On nebyl úplně faul. Teď musíme koukat na televizi i my. Protože kluci jsou přesně v tom rohu, který nevidíme. Jako jenom je škoda, že teď, když ho má takhle na té zemi, že by to mělo fakt v tom posledním kole co nejvíce rozjet ty lokty, tu signifikantnost, aby ty rozhodčí přesvědčil, že on je ten, kdo udává tempo a kdo chce jít po tom ukončení hlavně. Já si myslím, že na české scéně, na český MMA scéně by se možná mohlo trošku víc otevřít to téma nového budování a pravidel a větší osvěta. Protože dneska to vidíme už po několikátý vlastně ten rozdíl, nebo ten styl vlastně, jeden chce jenom kontrolovat, ale jenom kontroluje bez úderů a druhý se snaží něco trefovat. Je to tak, no, že druhý třeba zvolí taktiku, že ani nebude stávat, ale bude to řezat ze spoda a ten nahoře si myslí, jo, tak si řezej, já tě furt držím, vyhrávám, ale ve finále prostě mu to kolo protejká, že jo. Dneska už jsme to viděli několikrát, nejvýraznější to bylo v zápase Petra Verana. Jo. A myslím si, že by možná jako fakt stálo za to zkusit jakoby osvětu. Jak organizace, tak i rozhodčí, aby to ukázali, co se vlastně dneska boduje a aby to i dali ukázali směrem těm klukům. Takže tohle může fakt být budovaný hodně různě. Tak ono, když se na to koukneme úplně obyčejně, tak ono to i ve finále dává smysl, že jako komu dáš jako zápas, ten, co na tobě celých 15 minut leží a nic nedělá, anebo ten, co dole taky leží, ale ještě do toho tě bije a snaží se třeba stávat nebo kontrolovat. Nebo prostě aktivní, no. I když je v té pasivní pozici nebo v té přesně špatné pozici, tak prostě aktivní. Furt je to jako, když to řeknu, bojový sport jde o ten boj a v tu chvíli ten boj vytváří ten člověk ze spoda a ten ze zhora vlastně nechce bojovat, ten chce jenom na něm ležet. Což vlastně tady teď zase vidíme. Vidíme. Celý ty tři minuty, co jsme na zemi. Otázka je, jestli to dost přesvědčí ty rozhodčí nebo se jenom, ale ten Fanda, ten měl zase tvrdší údery, no. Vlastně na tam za těch 25 minut padlo úplně minimálně úderů. Právě. Maximální kontrola, ale minimum úderů. A teď Baborák, ne? Což ona, ta maximální kontrola stačí, když ten dole nic nedělá. Ale když ten dole se snaží třeba stávat, loktuje, vrací to, no. Máme tady závěr. Já si myslím, že jeden z borců bude fakt absolutně zklamaný, jako, protože... Je to strašná škoda v tom, že ten zápas dopadne tak, že jednomu z nich proteče mezi... Že ten zápas jim dlouhně protekl mezi prsty. A nebo díky tomu bodu dolů to může být i plichta. Což bylo možná zajímavější. A možná by to byla nejlepší varianta. Možná jo. Tady tomu by slyšela odveta. Trilogie. Steven se raduje. No, pojďme do středu. A vítězem se, dámy a pánové, stává... Takže máme vítěze. 2-1 borec z rohu fialového Steven Kirk. Vítězí Steven Kirk. Novým šampionem. Mají to 1-1, možná si Viktor počká.